No, takže to bylo tak, no a když jsme teda u toho letiště, tak jeden člověk se mě ptal, jestli je pravda, jestli jsme závodili s traktorem ve skoku do dálky, což v té knížce píšu. Je to pravda, skutečně jsme to dělali. A bylo to úžasná věc, protože z neznámého důvodu na letišti se objevil traktor ruský výroby, který byl určený pro vinice, pro čajové plantáže. A měl nastavitelný kola, že aby mohl jezdit mezi těma keříčkama, tak se to zvedlo a ten traktor byl strašně vysoký. A my jsme teda měli ty kola normálně, že dole, a vozili se tím motory na brzdu, když to dělala generálka motoru, tak tam byla brzda, tam se ty motory zkoušely a bylo to, já nevím, kilometr od ty díly. Tak se zapojil, ten motor byl takový transportní vozejku, to se dalo ten traktor a jelo to. Ten traktor bublal od října do jara, pak už se přes léto vychytal, ale v zimě prostě to bylo nenastartovatelné. No a tam je kryt protiletecký, který udělali Němci za války, a ten je jako dveře a z druhé strany nasypaná hlína, že to dělá jako vál šikmy. A já už nevím, kdo dostal ten úžasný nápad, že budeme závodit ve skoku do dálky s tím traktorem. A tam nyní jeden ze šéfů letiště, a ten člověk říká, ale pojď, jeden, to vyzkoušíme, to bude bezvadný. Jak jsme se dělali ten traktor, nebo rozjel jsem se proti tomu kopci a když ten traktor byl na té hraně, tak jsem z traktoru vyskočil, traktor dopadl na cestu, on tam stál s Klackem, udělal čáru, říkal, no Honzo, dobrý, jo, teďko dávej bacha. A sedl na traktor, objel to a druhý, že? A vždycky on ten traktor dopadl, vypadla rychlost, dostal stát. No a to pak se to začalo zúčastňovat víc lidí, že už tam měli tabulku, jako, že opravdu teda jako kdo je dobrý v tom skákání. A já jsem měl jasný, že teda tohleto je vítězný skok, že prostě mi to jde a byl jsem vyloženě ve formě, traktor taky. A rozjel jsem se a tam šlo o to, kdo jako je větší srdcař a později z toho traktoru vyskočí. A ten traktor už byl opravdu na té hraně a já jsem skočil a ten traktor, to si před traktor vyletěl. A říkal, no jsem dobrý a najednou vidím, že šel bezpečnostní technik jako po té cestě. Tak jsem zalek, aby mě neviděl a ten opravdu byl úžasný pohled, protože šel jako trošku jako já postavou, tak se jako rozhlížel, jak si to letiště ho vidí a najednou se rozlítlo křoví a ve 2metrový výšce vylít traktor dopad na tu cestu a chcípnul. Říkal on, Tyko koukal na ten traktor, on nechcípl, jako vypadla rychlost a on tam bublal, že? No, jako, a přišel za náma, kde jako, jsme využili toho zmatku a zdrli jsme rozměny. A on tam přišel za náma a říkal, pánové, tak jako s tím traktorem, jako to mohl být opravdu průser. Tam, kdyby šel někdo jiný, tak opravdu to jako by se mohlo něco stát. A my jsme říkali, a co je jako s traktorem, co se stalo, jako my nevíme. Říkal, no, teď jsem šel po cestě, tam se nám naklepala rychlost, a ten traktor se rozjel a jako spad na tu cestu, to jako opravdu, to jako musíte ho opravdu chcípat, hod se to bude muset potom jako obtížně startovat, ale to prostě jinak nejde, prostě to s tím traktorem to nejde. A teď tam Petr Kovalík, který pěstoval kozy doma, tak říkal, ale můžu se přivážu, já mu dám tady to letiště. A on říkal, hej, nejděte si srandičky, jako, to jako opravdu, to by z toho mohl někdo mít i smrt. No vypad, že jsme začali vyměřovat smíchy, protože ten traktor, kdyby si tam tu rychlost naklepal, by musel ještě projet 2 pravoulí zatáčky, aby se na tu cestu dostal. Že?